to je úplně nejlepší, když se společně koukáme na prasátku Pepu. To bych mohla dělat hodiny a hodiny. Jo, já to mám taky ráda. A takhle se hezky mazlíme a já tě hladím po hlase. Ale jak dlouho jsi nebyla ve vaně? Prosím tě, ty máš vlasy plné písku. No, nevím, ale mami, teď se můžeme tě koukat. Já myslím, že bychom si měli tedy raději podívat na to, jak jsi se naposledy koupala. Mami, ale je to jedna, tohle jedno, tohle mi je hodně lepší a nechci do vany. Ne, ne, Emo, dneska tě pořádně umyjeme. A odkud je všechny ten písek, ty jsi napřinesla celé hřiště, ne? No tak, já teda určitě do vany nepůjdu, já nesnáším mytí vlasů. Martina, já myslím, že máme malý problém. Co se děje? Zase už, ale na červený nebo ještě na oranžový. No tak já myslím, že tak něco mezi oranžovou a červenou. Emma nechce do vany. Já se tady schovám a tady mě nikdo nenajde. A tady zůstanu, než se vdám. Ale prosím tě, já mám svoje tajné zbraně a najdu ji a donutím. No tak to jsem tedy opravdu zvědavá. Oh, kde je Emma? Tohle je pokoj. A co teď bude dělat s tímhle kakaem? Tam jsou i marshmallowni. Kakao s marshmallownama? To já mám hrozně ráda, ale musím zůstat silná. No tak asi tady není, tak to vypiju sám, to je ale mňamka. Počkat, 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 to je moje kakao. A to je ale dobrota, jak jsem si to zasloužila. No tak Emo, za to myslím, že bys mi měla taky víc stříct a jít se vykoupat, co říkáš? Tati, ty to myslíš vážně? Že takhle dostaneš Emu do vany, to snad není možný. Haha, tak to uvidíš, Juliáne. Dobí asi jiný měl dávat rozkazy. No, tak já jsem neslyšela žádný křik. Už je Emma ve vaně? No, přesně tak. Bez scény a to zvládám levou zadní. Emma je už dávno v koupelně. No, tak já tomu teda nevěřím. Juliáne, ty určitě nemáš nic proti tomu, že se tady schovám. Musím si najít nějaký novou schovku. Můžeš se tu schovat v případě, že mi nebudeš rušit. Tak to jsem si mohla myslet. Že by se snad Emma ztratila ve výhradce? To nemůže být přece pravda. Není to přece tak hrozné se vykoupat. Co proti tomu má? A mamka jde. Teď se musí pořádně schovat. No a to tu ještě zůstalo se skvělým Martinovo trikem. Juliáne, viděl jsi Emu? Kam zmizela? Emu? No to tu jsem neviděl. Snažíte si ještě pořád dostat do koupelny? No, o to se snažíme a připadá mi to jako už hodiny a hodiny. Napadá ti, jak bychom to mohli zvládnout? No tak já jsem slyšel, že když někdo dlouho zůstane ve vaně a pořádně se myje, tak se promění v morskou panu a může žít pod vodou. Cože? Že se můžu proměnit v morskou panu a můžu být pod vodou? Emo, kde jsi se tu vzala? Počkej. Jo, mami, já už jdu dobrovolně do té vany. A zůstala tam tak dlouho, než se neproměním. Než se neproměníš? No tak já tedy nevím, jestli to vyjde, ale můžeme to zkusit. Vidíš, já jsem ti to říkal, jsem opravdický profi. 50 korun. Tak to jsem teda zvědavá, jak dlouho v té vaně budu muset zůstat, než se proměním. Tak 3 dny? Juliáne, nemyslíš si, že ti to zaplatím. Já jsem ti opravdu vděčná, ale nezaplatím ti to a ty jsi další. No tak já nemám problém s koupáním. Tak víc pěny už se sem teda nevejde. Tak Emo, jestli něco budeš ještě potřebovat, tak mě zavolej, já budu dole. Jo, mami, já tě zavolám, ale já už nic nepotřebuju. Oh, já doufám, že tady nebude zklamaná, až se nepromění a nebude v tom podmorském světě. To nemůže být pravda. Kde jsem se to vzala? Já jsem u morských panen, no podívejte na to. A tady je dokonce morský koník. Podívej, tamhle nějaká holčička. Ano, tu taky neznáš, kde jsi se to vzala? Já jsem z Playmobil City, já jsem Emma Dvořáková. Z Playmobil City? O tom už jsem hodně slyšela.
Ty jsi slyšela o Playmobil City? A kde to jsem tady? No tady jsi v Aqua City. Pěkně tu vítej. Oh, to je úplně šílený. A vy tu máte všichni ploutve? No jasně, my jsme mořské pany. Oh, to je úplně úžasný. Julián to říkal, že se pro mě je. Teď se to stalo. No a já si říkám, ale jak jsi se tady vzala? To přece musela být hrozně daleká cesta. Je, a ty máš i miminko? A to má taky ploutev? No to je můj brácha. A má ploutev. Tady mají dokonce i miminka ploutve. Určitě už umí plavat. No, tak ona snad ještě někdy viděla mořskou panu. Takhle to tady u nás prostě ale vypadá. Já jsem hrozně překvapená. Ale je to tu úplně super. Kdybych věděla, že jsem dostanu překoupání, tak už bych to dělala dávno. Ahoj, co tady děláš? Co tady dělám? A ty máš taky ploutev a ty jsi mořský panák? No, tak jsem jako pán, no. A co se s tebou děje? Já jsem z Playmobil City a teď jsem v Aqua City a já vůbec nevím, jak jsem se sem dostala. No tak turistů tu tady moc nemáme, ale já jsem myslela, že o nás slyšeli ve světě. A co tady děláš, Filipe? Je tu i Hanka? Já nejsem Filip a tebe jsem ještě nikdy neviděla. No tak to musí být někdo jiný. To je Filipovi prostě jenom podobný. A Filip ani nemá žádnou ploutev. Ty jsi z Playmobil City? No ano. A teď jsem tady na návštěvě a celé to tady objevuju. A je to tady úplně úžasný. No, ale Playmobil City, o tom jsem taky už slyšela. Jestli bychom se tam mohli taky někdy podívat? Ach, tady ty lidi mi teda ale dávají spoustu otázek. A co je tohle? To vypadá taky hrozně zajímavě a tady jsou nějaký kytky. A teď se to otevřelo, co se to děje? Ale nikdo se ničeho nevšiml. A tady jsou obří perly. Co to tam nahoře vyvádíš? O co se tam jedná? Já jsem našla tyhle perly a říkala jsem si, kolik tak stojí a jestli bych jí mohla vzít mamce domů. No tak to určitě ne. To jsou naše zářící perly a ty tu rozlévají světlo. A tak to jsem nevěděla, tak já je tam hned vrátím. To jsem nevěděla, že to je jako žárovky. Ale mám otázku, jak se dostanu zpátky domů. A ani nemám ploutek, abych tady mohla plavat. Ty chceš jít už domů a kde to přesně je, tak já bych ti mohla pomoci. Taxi, taxi. Vidíš, já ti můžu pomoci. Taxi? Tady v podmorském světě? A vy tu přece nemáte žádný auta, ne? Vy tu máte delfíní taxi? No to je úplně skvělý. A taxíky tady nic nestojí, prostě naskoč a už můžete jet. On tě přivede nahoru. Tak delfínku, dovez mě do Playmobil City, musím zpátky k svojí rodině. Tak nashledanou a užij si ten výlet. A tak to se mi teda hrozně líbilo a vy mě klidně můžete navštívit v Playmobil City. Klaro, jak už je dlouho Emma v té vaně, neusnula tam nebo tak? A to je pravda, já jsem na ní úplně zapomněla. A já jsem si zase objevila v té vaně, no tak to bylo úplně skvělý s tím delfínem. Tak, mořská paro, už jsi se koupala dost? A ještě, aby ti nenarostly ploutve. Mami, já ti musím něco vyprávět. Byla jsem v Aqua City a tam byly mořské pany i mořští panáci. A i děti měly ploutve. No tak to zní opravdu zajímavě. A to jsi už něco zažila ve vaně? Jo, já jsem se prostě dostala do toho podmorského světa a našla jsem opravdický perly a všechno. A chtěla jsem je vzít domů, ale to bylo zakázané. No, tak to nevadí, že jsi nic sebou nepřinesla. A jsem ráda, že jsi si užila tvůj výlet.